Sami sebe se ptejte, zda v skutku žijete z víry. Sami sebe zkoumejte. Což nechápete, že Ježíš Kristus je mezi vámi? Leda, že jste před ním neobstáli. Doufám, že poznáte, že my jsme obstáli. Modlíme se k Bohu, abyste neudělali nic zlého. Nejde nám o to, aby se ukázalo, jak my jsme obstáli. Ale abyste vyčinili to, co je správné, i kdybychom my neobstáli. Vždyť nic nemůžeme proti pravdě, nýbrž jen ve jménu pravdy. Radujeme se, kdykoliv vy jste silní, i když my jsme slabí. Za to se také modlíme. Za vaši nápravu. Hodnocení evangelizace. To je velmi obtížná a ošidná věc. Jakým způsobem vůbec můžeme hodnotit, jestli je nějaká evangelizace úspěšná, neúspěšná, správná nebo nesprávná? Kvantitativně, podle počtu pokřtěných lidí, podle počtu těch, kteří dávají desátky? Nebo kvalitativně, jak dobrý byl obsah přednášek? Já mám za to, že jedno z důležitých hledisek, které nesmíme nikdy při hodnocení evangelizačního úsilí podceňovat, je to, že musíme na evangelizaci hledět z etického úhlu pohledu. Apoštol Pavel ve verši 8 v tom našem textu říká, že my jsme svědky pravdy. Proto, myslím, není nikdy přijatelné, abychom v evangelizaci používali jakékoliv manipulativní techniky, jakékoliv emocionální vydírání. Abychom vlastně tím pádem evangelizaci, šíření té dobré zprávy o Ježíši Kristu, měnili v jakousi indoktrinaci těch, kteří jsou ochotni nám naslouchat. To ovšem, myslím, nijak nevylučuje to, že evangelizace může používat metody, které jsou církevně neortodoxní, neobvyklé, ale metody, kterým sekulární člověk rozumí. Vždycky mi přišlo smutné, když evangelizační přednášky byly šité spíš na míru těm církevnickým vlčákům, než aby jim rozuměli lidé, kteří jsou kolem nás. Jen aby nepohoršili nikoho v církvi. Dále nám ten text říká, že primární je, abychom obstáli před Ježíšem Kristem. On je ten, komu se zodpovídáme. Ne náš kazatel, ne české sdružení, ne sbor, ve kterém jsme. Jenom on. Obstát před Ježíšem Kristem. A jestli z toho biblického textu něco dýchá, něco jakoby z něj cítíme jako nejsilnější myšlenku, tak si myslím, že je to, že apoštol Pavel nemá starost o sebe, ale on má starost o korinské, o ty, kteří jsou mu svěřeni. Jemu je úplně jedno, jak on sám bude vypadat, ale jde mu o dobro těch, kteří jsou před ním. A já myslím, že tohle vždycky musí být primární motivace evangelizace a z tohohle úhlu pohledu bychom ji měli hodnotit. Nakolik nám jde o nás samotné, o náš pocit sebeuspokojení a nakolik nám jde o lidi, které máme opravdu oslovit. Apoštol Pavel tam říká, že se raduje v 9. verši z jejich úspěchů a za to, že se za ně modlí. Vždycky jsem měl za to, že odstrašujícím příkladem evangelizace je to, čemu se říkávalo svědectví na odsouzení. Já jsem jim to všechno řekl, jaká je ta pravda, a teď, když oni, jak si řekli, to je blbost, tak to je jejich odsouzení a jejich chyba. Ale já mám čisté svědomí. Tohle je primárně prostě pilátovský postoj. A myslím si, že tohle není vzor, který bychom měli v našem evangelizačním úsilí následovat. Je důležité pravidelně vyhodnocovat a rekapitulovat dosažené cíle a výsledky a proč? Já myslím, že pokud člověk někam chce jít, tak
aby se někam dostal, tak je to vždy nějaký sled nějakých kroků nebo prostě nějakých menších cílů, a pokud má před sebou nějaký velký cíl, no tak se musí dívat, jestli se k tomu cíli blíží nebo ne. Takže myslím si, že občas nějaká rekapitulace nezaškodí. No tak určitě je hezký si připomenout, jako čeho jsme dosáhli a co ještě potřebujeme dosáhnout. Myslím, že to je dobrý. No a myslím, že občas asi ty chvilky nastanou, ale že by to muselo být nějak pravidelně, spíš, nevím, něco vás to musí donutit, abyste se pravidelně zamyslel. Nějaký zásadní okamžik v životě asi určitě. No určitě, protože tím způsobem zjistím, jestli jdu správným směrem, jestli jsem udělala někde chybu, jestli mám pokračovat dál tak, jak jsem pracovala doteď. Určitě je to důležitý, no. Cafeport vznikl na začátku roku 2006 jako určitý misijní projekt. A ten projekt spočíval v tom, že jsme už delší dobu ve znojemském sboru přemýšleli o tom, jak naplnit tu vizi, že jsme tady pro druhý, ne pro sebe. No a určitá skupina lidí, která to cítila podobně, tak se rozhodla, že zkusí ten projekt té kavárny. Ta současná podoba toho našeho společenství je malinko jiná, než byly naše původní představy. Jako ty, se kterými jsme do toho šli od začátku, byly, myslím, ještě hodně poznamenané takovým způsobem myšlení, jako že my tady budeme něco dělat. My vytvoříme celou jakoby plejádu aktivit, na které budeme zvát lidi, a ty lidi v tomhletom prostředí prostě budou na ty naše aktivity nějakým způsobem reagovat. Myslím si, že jsme od té doby vyrostli trošku do jiného způsobu práce s lidmi, a řekl bych, že je to nyní méně o aktivitách a více o pěstování vztahů s lidmi, které sice možná jsou jakoby během na delší trať, než jsme si mysleli, ale o to bych řekl, že ty výsledky jsou takové přirozenější a ty vztahy, které se budují, tak jsou daleko trvalejší. A ty naše původní představy o tom, že budeme dělat spoustu aktivit, tak myslím, vzali velmi rychle za své. Protože stejně to prostředí určuje, které aktivity člověk může dělat. A ukázalo se, že musíme slevit ze svých představ o tom, co všechno jsme schopni lidem nabízet. A skončili jsme u toho, že chceme prostě být u toho, jak Pán Bůh s těmi lidmi pracuje. A to je asi naše největší ambice, kterou současně máme. Takže ne vytvářet aktivity, ale být s lidmi. No, těch aktivit skutečně máme minimum, jak už zaznělo, a nakonec z toho zůstala taková silná věc, a to je zpěv, který dneska miluje každý snad. Běží to napříč společností a skutečně my ho milujeme, takže máme pěvecký těleso, Gospelport, a tam je to velice pěkný, tam je tak 50 na 50 lidí, kteří jsou věřící a nejsou, ale spojuje nás muzika společná. Takže to je taková nejsilnější asi aktivita. Tady ten provoz v podstatě, ten běží svým tempem, ale v této budově může za provozu probíhat vyučování kurzy Bible, vyučování lidí, kteří mají zájem o poznávání Boha. Takže to je asi všechno z těch aktivit, jinak jsme skutečně ořezali hodně ty činnosti a spíš čekáme vždycky, kam nás Pán Bůh nasměruje, jaká potřeba vyvstane. Střídáme soboty. Jednou je to zde, v kavárně, otevřené společenství pro všechny, a každý, dejme tomu, lichý týden se scházíme po domácnostech a v několika skupinách tady po Znojmě, kde si zveme také naše přátele. A ty domácnosti opravdu jsou hodně napěchované víceméně. Chodí nám tam dokonce více lidí, než zde do portu, a to je záměr. Prostě budovat to společenství kolem toho rodinného kruhu a vlastně
vést lidi k zodpovědnosti za to, že každá ta domácnost je vlastně tou církví. Myslím si, že je to něco i pro nás nového. Má to hodně různých i takových zádrhelů. Nejsme na to zvyklí. Jsme zvyklí na klasickou bohoslužbu a je nám v ní pohodlněji, protože tam je jenom pár lidí na tom pódiu, kdežto takto najednou má mnoho rodin, hodně kazatelů, nebo záleží, jak to uchopí, ale vnímám, že nás touto cestou Pán Bůh vede a posouvá někde. A je krásné, když slyšíte o těch lidí, jak jsou vděční za to, že jsme jim otevřeli své domácnosti. V každém případě mým úkolem je vést lidi věřící k tomu, aby vyšli ze své komfortní zóny. A představovali, přestali si hrát na instituční křesťany.